Prosím, slečno. Nech to tady, díky. Obsloužíme se dnes sami. Ty jenom dojdi pro krále a prince Mariana a pozví je ke stolu. Ano, slečno, pana krále uvědomím okamžitě, ale princ Marian... Kde pak je zase náš mladý pán? Odešel hned ráno, vzal sebou luk a šípy a jestli se nepletu, i koupací úbor, slečno. Jako vždycky. Díky, tak přiveď aspoň pana krále. Prosím, slečno. Tak, no. Nudlová. A s kapáním, nebo snad dokonce knedlíčková, moje nejmilejší, od rána mám na ní chuť. Myslíte vůbec na něco jiného než na jídlo, švagře? Plný žaludek uklidňuje mysl, milá Aurélie. Kdo rád dobře jí a kdo rád dobře jí, ten je laskavý a roztomilý člověk. Podívejte se na mě. Hlavně, že vám chutná. Chutná, dobrou chuť. Poslyšte, švagrová, vy mě nemáte moc ráda, že jo? Kdybych vás neměla ráda, tak bych přece tady s vámi a s princem Marianem nezůstávala. Kde vůbec je ten kluk? Kde pak by byl? Jako obvykle, buď mě střílí, kope do malónu, při nejlepším se může i koupat. Dělá jen to, co ho baví. V tom je po vás, švagře. Co? No. Proč by si měl zatěžovat hlavinku tím, že má být ráno u snídaně, v poledne u oběda a večer u večeře? On moc dobře ví, že vy ho ohladu nenecháte. Já? No jak to já? Co pak já tady vedu domácnost? To by to vypadalo, ale rozmazlujete ho, švagře, a nedáte si říct. Vy s tím věčným papichováním, Aurelie, jděte, prosím vás už. Ne, počkejte, no tak nechoďte nikam, no tak, přece víte, že jsem to tak neto. Býval jste kdysi docela roztomilý mladík. Ještě když jste žádal o ruku mou nebožku sestru Kornélii, toto s vámi ještě ušlo. Kdyby viděla chuděra, co se z vás vyklubalo. Nemůžete se trošku ovládat, švagře. Ale no jistě, že se mohu ovládat, ale řekněte mi, co vlastně po mně chcete. Musíme se konečně domluvit. Ale no domluvit, ale na čem? Nedělejte, že nevíte. No nevím. No když nevíte, tak vám to musím zopakovat. Princ Marian musí už konečně přemýšlet na vážné a důležité věci. A jediná cesta, jak ho k tomu přimět, je, že ho oženíme. Ale oženit, to vy umíte pořád oženit. Marian má na ženění přece spoustu času. To si myslíte vy. Ale no jistě, proč by se měl ženit zrovna teď? Proč? Protože urozených a bohatých princezen valem ubývá. Cože? No jistě ty, co byly pohledné a mladé, jsou pochopitelně už dávno pod čepcem. Je pravda, že v nejbližším okolí jsou ještě 3 neprovdané princezny, ale... Kolik jste říkala? Vy jste neslyšel? Ne. 3. No tak to je dobrý, ne? Cože? No to je přece podezřelé. Proč? No proč? No, že jsou neprovdané. Co když jsou ošklivé? A nebo dokonce zlé. No to je hrůza. My přece o takové princezny nestojíme. Ne, to nestojíme, to jistě ne. Teda to jo, jak říká Tomáte, proto nestojíme. No, nestojíme. No ano, ale to jsem opravdu nikdy ani netušil, že je takový nedostatek hodných a dobrých princezen. Teď to za mého mládí bylo všude moře urozených a bohatých princezen, kam jen oko dohlédlo. Neříkejte, že bych si nevybral. Vy si taky nemáte co vybírat. Vybrat si musí princ Marian, ale o to teď nejde. Chci říct, že jakmile se princ Marian ožení, musíte mu urychleně předat vládu. No jistě, aby dal království trošku do pořádku. No
Poslyšte, milá Aurelie, vy chcete říct, že já jako vládnu nepořádně? Poslyšte, milý švagře, to už si musíte přebrat sám. Ale jedno je jisté, že v královském zámku, kde slouží jeden lokaj, jeden zahradník a kde sestra bývalé královny musí obrátit v ruce třikrát zlaťák, než ho vydá, tak... A kde král myslí jen na jídlo a rybaření a neustále hledá žezlo? Tak takové království asi není zcela v pořádku. Ale Aurelie, nebuďte taková. Přece tady hezky spokojeně žijeme, ne? Jídla máme dost, máme se rádi. Aspoň já vás mám opravdu rád. I když je pravda, že jsem zažil příjemnější ženskou. No ale co bych, že... Ne, ne, milá Aurelie, ale vy přece víte, že jsem to tak nemyslel. Ne, všechno beru zpátky, vraťte se prosím a... Ano, uznávám, posaďte se, uznávám, že jste perla celé naší rodiny, jistě. A máte vždycky ve všem naprostou pravdu. Ano, jistě. Vík já sám nakonec už jsem kolikrát si chtěl od vlády odpočinout, že jsem starý člověk, rád bych se potěšil s vnoučaty. No jo, to se řekne, jenže... Jenže co? Víme my, co se s takový nevěsty může po svatbě vyklubat. No, co když nás potom bude trápit? Je, nebo dokonce bude hubatá. Nebude, nebude. To vám mohu zaručit. Pak, není to ten zvoneček? Je právě ten. Takový poklad se hlídá jako oko v hlavě. No ano, když si vzpomenu, jak já sám jsem asi tak před 15 lety pod ním také stál. Už si zase ubíráte, švagře? Bylo vám něco ke 30, když jste přišel žádat o ruku mou nebožku sestru Kornélii. A Marianovi bude, myslím, v létě 24. Tak si to přepočtěte. No jistě, milá Aurelie, jako vždycky máte ve všem pravdu. Takže jsme domluveni a já můžu jít. Počkejte, počkejte, vždyť ho přece musíme pověsit. No jistě, ale kam? No kam jinam, než... Na dveře. Pravda. Tak mě pěkně pomožte, vyzvedněte mě, švagře. Ale já vás přece neuzvednu. No tak švagře. Vylezte mi na záda. Prosím? No jako když věšíme zácluny, tak. No vidíte, já vás vůbec necítím, jste jak pírko. No to by člověk neřekl. Tak a teď pěkně běžte pro Mariana. Ano. A pošlete ho... Na námluvě? Ano, výborně. Ne, milá Aurelie, udělejte to pro mě. Zase já. Prosím vás, řekněte mu to vy. Vy to uděláte jistě daleko nejlépe. A hlavně mu řekněte, že ta princezna musí být urozená a bohatá, když už, jak říkáte, to s naším královstvím jde z kopce. No a já, co bych já? Já si zatím skočím na ryby. Jo, tak. Urozená, bohatá. Zvonečku, prosím tě, vybírej dobře. Hlavně ať je hodná a ať ho má ráda. Mi kouká sláma. Však mám zlátky hrubé, nejsem žádná dáma. V
Přesto věřím, že k nám přijde jednou princ, co unese mě potají. A já mu budu hodnou milou ženou, až na zámku svatbu vystrojí. Že jsem holka chudá, princi zatím vadí. To, že ho mám ráda, všemu nahradí. La, la, la. Jakou si to zpíváš, legrační písničku, Madlenko? Jaký pak princ by si tě, prosím tě, vzal za ženu? Kdo ví? Jsi moc hezké děvče, Madlenko, ale na královnu se nehodíš, víš? Princové se musí hledat urozené princezny. Například já zrovna teď musím jít, teda zrovna teď jdu na námluvy. U sousedního dvora prý mají princeznu na vdávání. Je! Klobouk! No. Tady je! Už ho mám. No. Promiň. Je. To jsem to ale... Ukaž, musím tě trošku očistit. Je. Teď, aby ses ještě kvůli mě neoženil, abych ti sama sehnala nevěstu, ovšem, kde u nás na vsi najdu takovou bohatou a urozenou. Tak se mi zdá, Madlenko, že si ze mě děláš legraci. Myslíš, že se mě chce do ženění? Co já vím? No nechce. Tetička Aurelie mi to poručila. Já mám známlu v strach. No třeba tebe znám od malička, ale vzít si docela cizí princeznu, kterou jsem v životě neviděl, to je... Sám si říkal, Mariane, že já se na královnu nehodím. Co z toho, že se dlouho známe? A vůbec měl by si pospíšit, aby tě nikdo nepředběhl. Urozené princezny mají jistě spousty urozených nabídek k sňatku. Však už jdu. Jsem myslel, že mě aspoň trochu polituješ a ty si ze mě děláš legraci. Jsem nevěděl, že jsi taková. Šťastné pořízení! Mariane. Dám ti svou dceru za manželku, jestli ovšem bude chtít. Ale ano. Ano, chtěla bych ho. Má docela elegantní zjev. Záleží ovšem na tom, jestli je také dost společenský. Zeptej se ho, jak často u nich doma pořádají plesy. Moje dcera Hortenzie je velmi krásná a má ráda společnost. Dnes se vdá, musí vědět, jestli u vás lišky nedávají dobrou noc. Přijede se podívat. Jak chceš, princezno, budeme se na tebe těšit. Řekni mu, že si se mnou může zatancovat, jestli to ovšem umí. Slyšíš? Můžeš si s princeznou Hortenzí zatancovat, jestli to ovšem umíš. Hudba. Až k vám přijedu, ať mi na uvítanou upečou 20-poschodový dom se šlehačkou. Ráda jezdím na koni, takže si můžeme po večeři vyjet na výšťku. Ano. A večer? Večer, ať je tles. Vezmu si sebou asi 10 šaty a každou půl hodinu se převléknu. Že máš také nejméně 20 večerních úborů. Ano. A nezapomeň mi připravit svatební dár. Měly by to být perly asi tak 20-30 metrů dlouhé. A diamantová čelenka, ale musí to být vzácná práce. Já jsem totiž velmi krásná, velmi jemná. A potrpím si na přepěk dost té hudby. Ach, říkal jste něco?
Ne, já... No tak to je v pořádku. Dejte mu najíst a já si jdu odpočinout. Jsem strašně unavená. Můžu si gratulovat, moc se jí líbíš. Určitě k vám přijede. Já se k vám také přistěhuji. No, co bych si tady bez ní počal? Zdá se, že je ruka v rukávě a že už tady bylo nějakých ženichů. Hlad nemáš, viď? Tak to je dobře. Raději uháněj domů a všechno přichystej tak, jak si přeje Hortenzie. Ale... Pozdící se přijede podívat, tak aby byla spokojená. Já jsem jenom chtěl poznamenat, my totiž nemáme jezdecké koně. A 20-poschodový dort nemá kdo upéct. Snad možná ještě tak knedlíčkovou polévku. Ty jsi mě pobavil, hochu. Já žartu rozumím. Ale na Hortenzi s knedlíčkovou polévkou nechoď. Buď rád, že v tobě našla zalíbení. Bude s ním jít ráj na zemi. Nechceš si chvíli sednout? Ne. To tě uklidní. Já jsem úplně klidný. To vidím. Tetičko, Aurelie. Ano? Víš, ta princezna, kdyby náhodou nepřijela, tak já bych se vůbec nezlobil. Co pak? Nelíbí se ti? Tak proč si ji zval? No, vždyť jste to přece chtěli. To máš pravdu. Oženit se musíš. Už na to máš nejvyšší čas. Princezna už přijela. Už je tady. Věru, chlapče, nemáš špatný vkus. Princezna je krásná. Samé zlato. Já jsem spokojen. Na vás tak moc... Nezáleží, švagře. Radši si počkáme a uvidíme. Vzácná princezna Hortenzie právě ráčila přicestovat. Ale to všechno vím, uveď ji dál. Taková dálka! A to mě necháte si jít tady doma? Tohle si vypijete! No, kde je hostina? Urážku zapomenout, dej mi perly, diamantovou čelenku a může být svatba. No, jistě chápeš, drahá princezno Hortenzie, že z naší svatby za takových okolností nebude nic. No, královnu, jakou bys byla ty, nemůžeme potřebovat. Doprovod princeznu ke kočáru. Co já? Ale ty ne, Hubert. Ještě rád by ses mě někdy vzal. Ale já už nechci. Tetičko Aurelie, ty jsi poklad. Kde jsi vzala ten zvoneček? Tenhle zvoneček máme v naší královské rodině už léta. A vždycky nám dobře poradil. No, jen se zkus zeptat svého královského otce. Taky pod ním kdysi stál? Skutečně, můj královský otče?
Co říká tetička Aurelie, je vždycky pravda. To mě už velice zajímá, co o tobě zpíval. No, zeptej se tetičky Aurelie, ale vzhledem k tomu, že jsem se stal jaksi tvým otcem, nebylo to jistě nic špatného, že? No, nikdo nejsme bez chyby, Marianne. Ale příště vybírej líp. Příště? Ale já jsem myslel, že si teď od těch námluv trošku odpočineme. Já taky myslel, že si odpočineme. A já říkám, že princ Marian se hned zítra zase vydá na námluvy. A pozítří může být rozhodnuto o budoucí královně. Já jsem děvče chudé, s botmi kouká sláma. Však mám zlátky hrubé, nejsem žádná dáma. La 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 la. A já mu budu hodnou milou ženou, až na zámku svatbu vystrojí. La la. Pána Madlenko, kdy už dáš pokoj s tou svojí legrační písničkou, ty si vážně myslíš, že by si tě nějaký princ vzal za ženu? Kdo ví? Dneska ti to ale sluší, Marianne. Jo? Snad zase nejdeš na námluvy. Jak jsi to uhádla? Co pak, tam minulá urozená princezna ti dala košem. Ty jsi trošku zvědavá, Madlenko. Chudáčku, Marianne, ty se naběháš. Možná, že bys měl místo urozené princezny hledat děvče, které tě bude mít opravdu rádo, když nemáš a ty samý volánek. Jen se neboj, Madlenko, já už se tentokrát nespletu. Víš, Madlenko, já jsem ti chtěl říct, že... Co pak? Jsem ti chtěl říct, že já... Že? Já už musím jít. Počkej! Doufám, že mi svou nevěstu přijdeš ukázat. No to... Vem si na cestu. Je! No, to jsem to ale vyvedla. Ukaž, nemáš bouli. Ne. Ještě, aby ses kvůli mě neoženil, no to by byla rána. Jsi velice rozpustila, Madlenko. Ale mě nedopálíš. A to ti říkám, že tentokrát se doopravdy ožením. Tak mnoho štěstí. Marianne. Vstávej, miláčku. Probuď se, ha? Přijel k nám princ na námluvy. Ale, to se nám to spinká, Povídám, probuď se, Julinko. No, budeš se vdávat. Že je hezká, viď, co? To je naše sluníčko. Což o to, ošklivá snad není, ale není trochu nemocná? Proč by byla nemocná? No já jenom, že spinka v poledne, jako by byla půlnoc. Tak... A co jiného by podle tebe měla dělat? Spánek sílí a utužuje zdraví. A... My, král Dřímota pátý, si po obědě také rádi někdy schrupneme. Kdo to tady kříčí? Už se nám Julinka probudila, Julinko. No tak... Tak, no, to je hodná. Podívej se tamhle na toho prince. Prohlédni si ho, jestli bys ho chtěla. No? Aha. No. Najdi mi střevíčky. Jo. A pojď blíž, ať se na tebe kouknu.
docela ujde. Jo, no. Jenom jestli umíš hlit volánky. Oh. Poslechni, máte u vás v království dost prachového peří. Prachového? Proč nic neříká? No, on na tobě může nechat oči docela. On je měl láskou. Tedy já jsem chtěl říct, že... Ano, my ti rozumíme, tvé pozvání přijímáme. Jo, ale... Nezapomeň, že princezna Julinka má ráda vysoko pod hlavou. Takové 3-4 polštáře. Aspoň 3, jo? A jedna duchna do spod a 2 navrch. A pořádně natřepat, jo? To má Julinka moc ráda. A nezapomeň, na noční stolku musí mít vždycky teplé mlíčko a na dobrou noc nech zahrát nějakou jemnou ukolevavku. No, přijede se k vám podívat, to víš, že přijede. No, jednou se přece musí vdát, ne? Ale co to je za hru? Tady je přece hlášený garde. No koněm se na E5. Prosím tě, na co myslíš? No na to koně. To je taky nápad. Teď hrát šachy. Když všichni tak netrpělivě čekáme na princeznu. Pravda, má trošku zpoždění, ale určitě přijede. Uvidíš, Marianne. Právě proto, že jsi nám o ní nic kloudného neřekl, já mám takové tušení, že je to ta pravá. No tak to vás mohu ujistit, že takovou princeznu jste ještě neviděli. Vzácná princezna, která právě přijela, se usadila na terase. Nevíš, co se sluší, tak přiveď ji dál. Ale ona je nějak unavená a... A ty chceš říct, že usnula, hm? Ano, pane, zdá se. Jsem se cestou krásně rozespala. Honem mi podejte židli. Já se ještě chvilku schrupnu. Princezno Julinko. Milá princezno Julinko, jako odškodné za tak dlouhou a strastiplnou a bohužel taky zbytečnou cestu, darujeme ti prachovou podušku. Aha, poduška se mě bude hodit. Tak mi ji dejte a já už se nechci vdávat.
Doprovoď princeznu ke kočáru a podrž, ať ti neupadne. Co já? Ale no to víš, že ne, ty Hubert přece. No tak mu podrž, když vidí, že s ní nehne. Tak přece jenom já. No jistě, že jsem myslel tebe, poslouchej. A tu podušku princezně nechte, ať neřekne, že nedržíme slovo. Neslýchané. To by se tedy za mých mladých let stát nemohlo. To je ovšem znamenitý vynález. Co bychom si bez něj počali? A vy, milá švagrová, vy jste měla zase pravdu. Ano, Marian je rozmazlený kluk a dělá si z nás dobrý den. Ale pamatuj si, pamatuj si. Ode dneška ti dávám 2 dny. A jestli do té doby nepřivedeš pořádnou ženskou, která bude hodna toho, aby po tvém boku usedla na náš trůn, tak tě... Tak tě co? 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 Vydědím. Jo. Tak tě vydědím. Já jsem se tak rozčilil, že... Já půjdu na ryby. Pusť. Na ryby. A je to. Tetičko Aurelie. Marian, pojď sem. Otec má pravdu. Bereš to příliš na lehkou váhu. La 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 la. Buď zdrav, Marianne. Ty zdravá, Madlenko. Chceš mi už konečně říct, že už se budeš ženit? Madlenko, já nevím, čím to je, ale já pořád nemůžu najít tu pravou. To není tak těžké, to mi věř. Přála bych ti, aby ses už doopravdy oženil. No, to já se ožením, to já se nebojím. A určitě dobře. Víš, Madlenko, já ti musím něco říct. Ale je to tajemství. Povídej. Představ si, že tetička Aurelie pověsila na dveře v zámecké síni zvoneček. Kdykoliv nám princezna přijde, zvoneček nám okamžitě vyspívá, jaká je, a jestli se hodí na královnu, to je co? Hmm. To máš dobré. Se určitě dobře oženíš. No, to... To... Škoda, Madlenko, že nejsi urozená. Pozval bych tě na zámek. Proč? Proč? Já bych tě, Madlenko, pozval na zámek, protože... Madlenko... Já už zase musím jít. Na mě čeká jedna obzvlášť urozená princezna, víš, tak... Jej! Nestalo se ti nic? Ne. Páň! No, tak... Trošku upadla. Tak se tu měj dobře. Přála bych ti, aby ses už doopravdy oženil. Urozený princi. Proč zrovna jeho musím mít tak ráda? Já to tušila. Zajímavé. Obyčejná růže jako zásnubní dárek. Ano? Kdybych chtěla, mohla bych se zlobit. Ovšem, než se začneš zlobit, pomysli na všechny vzácné dary, které ti princ zajisté, tedy pravděpodobně, ve svém království uchystal. Není-liž pravda? Tak něco by se tam našlo. No dobrá. Přijedu se k vám podívat. Tvoji poddaní, ať mají čisté uši. A mávat mohu jenom z dálky. Nesnáším, když na mě někdo civí zblízka. Poslouchej, jak veliké je tvé království? Myslím tím, jakou má rozlohu. A co sloužící? Kolik máte sloužících? A
co královská pokladna. Podívej, papa, není zrovna nejlépe oblečený. Není. Ano, není. Mé království, princezno Melanie, je dost velké na to, abych se mohl oženit. Teď půjde jenom o to, aby si prokázala, že právě ty se můžeš stát jeho královnou. Není hloupý. Slyšíš ho, papa? Ne, ano, totiž není. Ještě si rozmyslím, jestli k vám vůbec přijedu. Jak, princezno, chceš? No tohle? Tak tohle snad už vyřídíš sám. No, abys nelitoval, že jsi princeznu dopálil. Princezna je totiž velmi... velmi praktická. A byla by z ní skvělá královna. Totiž princezna. No kdo sem naházel to seno? Odkliď to. Haló? Je tu někdo? Tak haló, povídám. Co koukáš? Neviděla jsi nikdy princeznu? A víte, že ne. Ty tu bydlíš? Ano. Tak blízko u zámku. To bys mohla lecco svědět. Než pojedu dál, trochu si u tebe odpočinu. No tak podej mi křeslo. A trochu vody. Křeslo nemám. Ale voda z mé studánky vás jistě osvěží. Jedete se taky ucházet o královský trůn? Tady už bylo princezen a všechny odtud pospíchali. Ale to by mě zajímalo, proč? Protože... Ale to je tajemství, to já vám nesmím prozradit. Vezmi si, kolik chceš. Když vám to řeknu, tak jedině proto, že je mi vás líto. Taková krásná princezna a že by měla dostat košem. Tak... Povíš mi, co mě na zámku čeká? Mají tam takový zvláštní zvoneček. A ten, když si pod něj stoupnete, tak princi vyzvoní, že jste zlá, pyšná, chamtivá. Tedy, kdybyste byla zlá, pyšná, chamtivá. A hodíte-li se za královnu nebo ne? A budete-li mít prince ráda? Já mám rozkošný nápad. Vezmeš si moje šaty a pojedeš na zámek místo mě. Až to tam zařídíš, tak se vrátíš a zase se vyměníme. No to by šlo, tedy to by nešlo, protože já ještě musím v chaloupce musím poklidit, pak musím okopat záhonky, zalévat, taky budu prát. Poslouchej, nedopaluj mě. Nezapomínej, že jsem princezna. Možná, že by to šlo, že bych za vás šla na zámek, ale to by znamenalo, že byste za mě všecko musela udělat. Tedy, jestli nechcete, tak to zůstane tak, jak jsme. No tak dobrá. Jen co se stanu královnou, všem na zámku se pomstí. A nejvíc tomu princi. Kdybych se tolik nechtěla vdávat, hned bych ho krutě potrestala. Tak nezapomeň, nikomu ani muk. A zítra ráno, ať si tady.
Tetičko Aurelie, ta princezna, co možná nepřijede. A proč by ta princezna nepřijela? No tak, tedy i kdyby přijela, tak si nemusí stoupat pod zvoneček, protože i bez něj vím, jaká je. A jaká je ta princezna? No, ona totiž... No zkrátka, tu bych nechtěl. Hodná není určitě a já ji nemám rád. A jinou princeznu máš rád? Já nevím, co pořád máte s těmi princeznami. Kolik jich už tady bylo a žádná nebyla na vdávání. Tahle je poslední, co jsem pozval. Za žádnou už víckrát nepojedu. No, když si teď víš rady sám, bez mého zvonečku, a poznáš, které děvče se hodí za královnu, tak už o tebe nemám strach. To se určitě snadno oženíš. Tak co? Kde máte princeznu? Nejede, co? Takhle, kdyby se ženil každý, tak nikdy žádná pořádná svatba nebude. Už jsme celému království pro smích. Vzácná princezna právě přijela. Ale no tak, taky uveď dál. Buďte tu zdraví ve spolek. Děvenko moje zlatá, ani nevíš, jakou mám radost, že jsi konečně ta pravá. No, děti moje, já mám, no tak co, nechcete si trochu spolu popovídat, nebo nechcete si třeba zatančit? Ale museli byste bez hudby, tu nemáme. Ale máme. Pánové! Pojďte se a spustte a hrajte, jak nejlíp umíte, protože princ Marian se právě zasnubuje. Kdybyste měla, milá princezno, tak nádherné šaty, skoro bych řekl, že tě znám. Kdo ví? Milá švagrová, já mám takovou radost, já že bych tak... si s vámi taky schutí dal něco k jídlu. Vládejte si, švagře. Nezdá se vám ta princezna nějak povědomá? Ne, proč? Nerad bych tě, vzácná princezno, urazil, ale... Já se s tebou nemohu oženit. Ale? A proč pak si tedy jezdil na námluvy? Něco se děje. Přestali tančit. Teď taky nehrajou. Protože to jsem ještě tak jistě nevěděl, že mám rád malou, prostořekou Madlenku, která se chce stát královnou. Madlenko moje. Marianne. Tak počkat, kdo to je? Ale to je přece Madlenka. Její máma byla nejlepší kuchařkou v královské kuchyni, ale že vyrostla do krásy. Co ti dva se spolu nahráli? Cože? No ale kde je princezna? Princezna sedí u mě v chaloupce. Bála jsem našeho zvonečku, víš, Madlenko? A ty jsi se nebála? Já ne. Mám prince Mariana už dávno ráda. No tak co s ním uděláme? Princeznu, která to byla?
Eula? Melanie, Melanie. Tak princeznu Melanie pošleme domů a Madlenku si tady necháme navždycky. A svatba může být za chviličku. Oh, tetička Aurelie má pravdu jako vždycky. Ano, tak to uděláme. Já se teď rychle podívám po něčem na přípitek. Mm-hmm. Tetička Aurelie se podívá do zámecké kuchyni po něčem na zub. A vy dva děti, no... No hudba, proč nehrajete, tak hrajte přece k tanci. Jsi moc hodné a hezké děvče, Madlenko. A já tě mám rád. Ale mám chaloupku jako dlaň a nejsem urozená princezna. Ale na královnu. Na královnu se hodíš znamenitě.